to nejdůležitější, co musíme naučit psa? Nejčastější odpověď, kterou dostávám na tuto otázku, je, že to nejdůležitější je přivolání. Není to pravda. Dle mého názoru to nejdůležitější je naučit psa reagovat na vlastní jméno. Protože pokud nemáte vybudovanou reakci na vlastní jméno, nemáte koho přivolávat. Abyste psa dokázali vždy přivolat, musíte mít na paměti, že musí mít důvod za vámi chodit. A to je o síle motivačního prvku. To znamená, čím silnější budete mít motivační prvek u sebe, který pes od vás chce, tím lépe ho naučíte přivolávat. Mám pro vás jedno velké doporučení. Když začínáte učit přivolávání, začínejte v krátké vzdálenosti a začínejte v čistém prostředí, kde máte minimum rušivých vlivů, aby si to pes začínal fixovat do své hlavy.